Napadlo vás někdy, jestli Robinson Crusoe byl natočen podle skutečné události? Odpověď je jednoduchá. Ano, byl. Předlohou mu byl Alexander Selkirk, skotský námořník, který se v roce 1704 při jedné ze svých plaveb dostal do konfliktu s kapitánem své lodi. Nespokojený s podmínkami na palubě a s rozhodnutím kapitána, Selkirk požádal, aby ho na opuštěném ostrově u pobřeží Chile nechali. Tak se také stalo a Selkirk byl vyložen na malém ostrově zvaném Mas Atiera. Alexander na tomto ostrově zůstal sám bez jakékoliv pomoci na více než 4 roky. Musel se naučit, jak přežít v divoké přírodě, lovit zvířata, sbírat potravu a postavit si přístřeší. Díky svým námořnickým dovednostem a odvaze se mu podařilo přežít a přitom zůstat fyzicky i psychicky silný. O samotě přemýšlel o svém životě a vztazích s ostatními lidmi, což ho nakonec dovedlo k hlubokému náboženskému uvědomění. Selkirk byl nakonec zachráněn posádkou britské lodě Duke v roce 1709. Po návratu do Skotska se stal místní celebritou a jeho příběh zaujal spisovatele Daniela Defoe, který na něm založil svůj celosvětově známý román Robinson Crusoe. Jeho román byl několikrát zfilmován, jmenovitě v roce 1997 s Piercem Brosnanem.